společně poskládáme barvičky podle vzoru. Vzory jsou zde a barvičky nastříháme barevný papír. Žlutý, zelený, červený a modrý. Od každého 4 kousky, aby jsme mohli skládat. Tak, já si tady vezmu teda tenhle vzor a zkusím si to. Tak, tady mám červenou, takže si vezmu červenou a dám ji do prvního čtverečku. Potom mám modrou a tu dám do druhého čtverečku. Třetí čtvereček necháme prázdný, protože je tady bílá. Čtvrtý čtvereček, zase modrá. Tak. Teď si vezmu zelenou a dám si ho do druhého čtverečku. Žlutou. Tak. Potom zase červenou. Tak, já mám barvičky doskládané a až budete mít doskládáno taky, tak si můžete vyzkoušet jiný vzor. Máte na skládání 4 různé vzory. Mějte se krásně, ahoj!